Depressive. Run and got the motherfucking plug. Damn. Takže tohle bude něco o mým depresivním životě. Užijte si video. Jo, chtěli by napodobit smetáky, ale mají jenom loupáky. Mám deprese a těžký život, já nesnáším tebe a ty mě, jsme si kvit. Ale pokračuj, jo, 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 bum. Sluníčko svítí, hej, lopaty jdou. Vy jste smetáci, žádný košťata, takže jste špatní, jo, nevím. Takže nic, jsem tvoje noční kůra a mám hodně lopat, můžu kopat, takže stačí už, můžu jít, je tohle vlastně dobrý být, asi něco, takže tam dáme lepší, kecám, žádný lepší není, jo jo jo. Jsem drsnej, jak tvýho dědy pleny, tvý mámy hleny, jo jo jo. Za co vám toto video líbilo? Fakt jsem na tom strávil hodně času a mějte se, čau.